Takže čus bus, zdraví z Baltazaru mého dalšího vlogu. Tento vlog, jak už jste poznali asi podle názvu, je veliké pozvání na můj stream. Doufám, že to pojede, minul včera jsem streamoval, ale třikrát mi to vypadlo z neznámých důvodů mě. Mám rychlejší internet, ano, všechno to klaplo, internet šlape, jede mě ping, všechno v pohodě, můžu streamovat na dobrou kvalitu a i jediný co, tak z ničeho nic mi to prostě párkrát vypadlo, ale možná to bylo tím, že to bylo třeba nově nainstalovaný, takže si to třeba nějak sedá ten internet, tak možná proto to vypadlo. Doufám, že už se to nebude opakovat a pojede to. A já vás chci teda tímhle pozvat na stream, který zapnu od 5, od 5 hodiny. Proč to dávám sem? Protože hodně lidí není na mé Facebook stránce a tady mám určitě víc lidí, kteří se na to podívají a chci, aby tam bylo co nejvíc lidí na tom streamu. Takže určitě přijďte se podívat od té 5 hodiny. Pokud se podívejte do popisku videa, tam bude Facebook. Ten rozklikněte, dejte tam lajčík, to je prostě jedno, nebo se na to dívejte. Já tam určitě dám, kdy bude přesně ten stream. Ale od té 5 to nějak sledujte, může to být od 5, může to být od 5:30. Jo. Ale kolem té 5, 5:30 tam určitě budu streamovat. A to je tak všechno. Bude se streamovat LOLko, možná tam šoupnu i Countera. Uvidíme, co budete chtít. A no, to je asi tak všechno, takže tímhle jsem vás chtěl pozvat vlastně, abyste věděli, že streamuju, protože včera tam bylo nějakých 10 lidí, což ne jako, že by to málo, samozřejmě 10 je dost, ale chtělo by to aspoň 30 lidí, jo. To by bylo úplně paráda. Takže jo, tímhle vás prostě zvu na ten stream, já teďka půjdu ještě tak za hoďku, za dvě, možná za tři tam uploadnu a i další champ, abecedu champů a teďka bude Sonja, myslím, tam mám, takže si to zahraju, půjdu asi supporta, protože na mě to riskovat nebudu, půjdu jako supporta a takže dneska bude i videjko a bude i streamek, stream bude dlouho, do rána. Ne, prostě dokud mě to bude bavit, neptejte se, dobrý bude, stream bude, prostě dokud mě to bude bavit. No a to bude všechno, takže já se s vámi loučím, doufám, že přijdete, hlavně lidi přijďte, všem napište, ať to tam prostě rozjedeme pořádně ve velkým, já se budu snažit vás taky zabavit, abyste se nenudili. A to bude všechno, takže já se s vámi loučím a tím zdarec.